Máme tady holoubka, už je tady 3 dny. Krásně okroužkovaný. Furt jí má hlad, asi je po dlouhé cestě. Viď, holoubku, co? Vodičku ještě, no. Ale měl si teda hladík. Jsi krásný holoubek, no. 149 má na noze. No. To je úžasný. 3 dny se tady poflakuje po zahradě, se tady chodí. Ale počkej, až Murin přijde domů, aby tě nesežral. Murin to je zlej, on je zlej kocour. Ne, není zlej, ale on ještě neví. No. Juj, no papej, to ne to, papej. Nebudu rušit. No. Krásný je.